ったっけよ、の寝たで。A Vítku, věc ne. Včera v KO Plzně, doufám, že dneska je Vítkovic. Co to povede, no? Přesně v 7. Tak držte palce, hoši. Tak jo, má bolest proti Vítkovicím. Jedeme. Mám ještě pro tři body. To jsou neskuteční lagy.
To prčo. Ano, Sergej Gonča! Zvláštní se to koušel. Mě vám zajímalo fakt ten pin, co s tím mám. Střílíme holuby. A mé duše! Scored by number 90, Nathan Horton, assisted by number 95, Matthew Shane. Time of the goal, 17 minutes, 41 seconds. Goal scored by number 13, Jacob Brunner. Assisted by number 30, Thomas Gretchen. Time of the goal, 19 minutes, 5 seconds. Yeah.
penalty to number 55, Colton Parayko. 2 minutes for stripping. Time of the penalty. What a fool I did. Stay warm and stylish in the ring with our specially priced item tonight. Our game team start. Menší od 85. I tato. To je pomalý jak svině, pije. Strašně svatný. Yes, go ahead and take this and put it in the corner. Já mám špatný, když někdo hraje na bifitu.
To je půjně, dojíždějí ty hráči, to je strašný, ty. Kopečky, to jsou moje kopečky na mě, 114, 130, ano. Ano. Moje Himaláje tam jsou. Což je to lítá, ne? Šílení. Thank you.
Martin Nekas, assisted by number 81. Kyle Connor, and by number 81. Still Tinsel, time of the goal, 5 minutes, 29 seconds. Come again. Thank you.
No. GG, no? Neskutečný sekanec, ale urvali jsme to. Takže máme 6 bodů do tabulky už. Díky za to, že jste nesledovali. Přijde, držte dál mi palce a mým kolegovi. Beta Mladá Boleslav. A nakonec to bylo dneska jednodušší, než jsem čekal. Díky bohu za to a příští týden nás čeká, tak se podívám, určitě to bude Liberec, kde vlastně nejlepší hráč kvalifikace Joey. Ten se to utká s mým kolegou Ifim, já se to utkám s Danem Žedlem. A ten druhý tým, to je teď otázka. Na co podívám? No a proti mýmu nejlepšímu kámošovi, Dynetorikovi, si to rozdám v neděli. HC Verva Litvínov. Tak koukejte a držte palce. A naštěstí tenhle víkend nám vyšel, 6 bodů, bez ztráty bodů. Jsem spokojený. Tak díky lidi, u dalšího streamu budeme. To já doufám, že se vám to líbí a určitě mě sledujte. Se mějte hezky a ahoj.